Zdá mi se, tak, pokud jste mě přišli dívat, tak víte, že i tuška je zmrzlá. Ač je docela nabolená. Nabolená, ale tuška zima není, mi taky není. Tak, co tady máme, myslíme? Máme, bude se rozdílet asi tak za hoďku, si myslím. Udělal jsem si asi půl šestý, půl sedmý, tak nějak za hoďku. Takže co jako budeme dělat, jestli se chcete chrápat, spát a se rozední, tak si půjdeme. Možná se půjdeme ještě, to je kousek, nebo jezero, nebo budeme se válet se jedničku moře. To bychom nechali zapalovat, že ne? No? To moře, že jo? No, to bychom zapalovat, že se rychlost. Budeme zapalovat, co? Byl asi čtyři, tak už máš, no. Tak to je s něčím kouříš, ne? Není, že asi to zapálila. To jo, ale mám jiný, ani co se bude. No jo? To má, že si zapalovat, že moře. Tak půjde pro zapalovač, můžeš se podívat nebo co? Tak se tam můžeme podívat. Půjde pro zapalovač a chce zapalovač u moře? No. No. Se tam podíváme ještě jednou. Zapalovač. To bychom viděli, co dál. A to když bude chrápat, takže kousek, když je tma. Není to kousek. Je? A když to ještě tma, ne? Tak bude chrápat ještě. Je jedno. Mám baterku. Tak zapalovač bude jako to. Ono což mají dát. Za hodinu se rozednívá, tak. Teď já zatopím. Zatopím, vypnu to, až to bude roztopený, tak to bude hit, když zavřu dveře. Takže jako pod mě, hodinu bych počkal ještě. Tak, a my jdeme opět. Nicméně máme teda akci zapalovač, budeme se bát k moři. Což je tady kousek, já se pobalím. Čekaj, vypnu si. Tak, já se pobalím a akce moře, což asi pak sklidně zaběhám v moře, uvidíme. Dobře, všechno to pobalím. No a jedeme opening, teď nevím, proč ani nemám data. Zase nemám data, datu je rovný zaplat. Zapnutý, data neomezený a nejdou mi data, tak nevím, co se děje. Nevadí, jsou malé věci. Všechno pobalím a jedeme teda hledat zapalovač. Hituška je nejlepší. A zapalovač se musí najít, ač jich tady mám ještě asi pět, ale víš co, stejně pak půjdeme od moře. Pim! Stáhne k moři, to je 99 km a zral jsem nějakou ulici, takže už asi ne tam tu. Kdybychom náhodou zapalovač nenašli, tak prostě já zavolám, nebo do sebe jenom pošlu poštou. Jo? Ale tak ho nebudem hledat, mě to je jedno, no tak jeď to na Rakousko, no. Co v Rakousku? No, zpátky ne. Tak jenom k moři se podívat ještě. No tak. A od moře dám, víš tak. No nebudu hledat, já mám jiný, no. Já nevím teda, jako jsem teď už. Chci jít domů? Chcete domů? Dneska? No, bych se ráda vyspala, že nějaký. No, nevím, tak jsem spal asi 4 dny. No. Akorát tak spala se volá asi 10 hodin od včera. Takže tady byl kontrolovat, že tady chrápal jak miminko. No, ale. Ale chrápal si jakože na hlas. No, ale nemůžu se natáhnout. No, ale chrápal asi ne. Jsem mohla se lehnout na deku, na tu termo a mohla být v pohodě. No to bych si, já bych to nedělal, když mě je zima. Když jsme se vzpět na východu slunce asi. A pak se nepůjde od moře, ne? Půjdeme směr na Brno. Já, to je mokrý, ta tráva je mokrá. No? No, tak nemůže být žádný teplo velký. Rosa. Musíš si vzít ukáž. Rosa. Ne, myslím, že se tak ještě kouří v tom. Mokrý trávy si mám. Bude vidět, že se zahodil na půl. Může vlastně, jestli už asi kubat nebudete, nebo že ne. No to určitě ne, to v žádném případě. Zapomněl, že se nechám starý úplně, takhle, jak já zadám schování Brno. Moment. Je to lepší. Jo, pohledně hres. Ten na ulici 15 let, ten dojí se překvapí. Ale není 6 roků. 6 roků jsi na ulici? 6 let? No jasně. To já oznám minimálně, já nevím kolik let. Takový 10 oznám let už ze skvotu a ze všech, on je 6 let na ulici. Jasně. A kde byl předtím? Ty jo, na závodu míru. Teď já oznám ze skvotu už s Karlosem minimálně takových, ty jo, no 8-9 let minimálně. To není, ne. No tak. 6 nebo 7. No tak 7, určitě. Rádi, jak dlouho jsi na ulici? On to asi ví. Thank you.
No. Tisíc. Byl v bytě na tak tam třeba bylo chvilku někde se tam otál, jinak je 20 na ulici. No tak nejdu školu. Tak my se vyměšlíme. Je to teda 1228 km, to znamená ještě Brno. Brno je nějakých 130. Tisíc, no je to 1400 km. Tam tak, tak nebo tak? Tak nebo tak? 14 km. Myslím, že říkal Karlo, že to je lepší. Když si dáme ještě, když si dáme směr. Co bychom si dali? S vámi kolik je Praha ještě, jo? Ještě dám svůj Prahu. A my si vypočítáme do Prahy, což z Prahy máme. Ty jsi na závodu míru bydlel vedle tý malinký paní, ne? Chodí s tím jezevčíkem. Ta malinká taková. To ale, abych bylo víc, tý malý paní. Ale na závodě jako jsem byl, jo? Taková malinká chodí s jezevčíkem kolem Labe. Počkej. 3,7 km. 3 kiláčky, to není daleko. Co mi tam dalo? Co mi tam dalo, kámo? To mi ještě sejí, tam je... Počkej, jeho, to ten moment. Tak dal jsem ještě ty vole, v Pardubice vám to neukazuje, nevím, si musím zajet nějakou, no to nevím proč. Nic, to ještě, my s tím jedeme, 89, to načetlo. A je to do Pardubic, ale nevím teda kudy pojedeme. 1389 a tam to bylo... Kolik jsem to říkal do Brna? 1300... Asi 50, taky 1400, to je to samý, 1389, když jsi až Pardubice. Kolik 1300? 89, my jsme dali od Pardubice, takže tady asi pojedeme, já nevím, jestli nás to poveze, povede před to, přes Brno. Mě nic jde, prostě Pardubice a uvidíme, co se zase poveze. Opět jdeme do Marty. Ládičku, zpátky. Zpátky? No, jdu zpátky. Třeba se mezi tím vrátila ségra. A ty se jde opening. No, je tady komputka. Jo, aha. Myslíš, že tam jdu bude? Co? Nevím, nevím, ale šíp. Hala, Ládičku, kdy jste mu naposled? No. No. S tebou, ne, teď. Jo, já myslím, že se nepamatuješ, no tak už jsem rád. Tak tady jdeme úplně. Vypadlený. Máš tam to kudy mít? Tady? Ne. Můžu tam to vrcholo. Já jsem to točil, to není problém. To je jedno. Když se vrátíme, tak než se vrcháme, co vrátíme. Ty, ale zase to nepadá, čím už tam je. Jestli by se našla. Když je to jedno, tak si koupím jiný. Fakt, a to byl nějaký dobrý zapalováč. Je to drahý? Já nevím. Jsou drahý. Zále ještě. No nic. No. A to teď ti majdou, jsou tam musí taky nechat. No, to bylo tak asi štrecka, ty jo, to je škoda. Já si koupím jiný, nebo máte. To je škoda, ty jo, to bude může stát se. 7-8 korun, tak to je taková čtvrtka. Já bych tam se ještě jednoduchu plně. To bylo vňavý, dobrý, víš? To oranžový, myslíš? Ty tekutý mejdo. To bylo vynikající. Ty se mi to tam necháš. Já jsem se nebohu mejt. Víš, ty na mě vůbec nemyslíš. Já to budu smrdě, ale. Já jsem ti ho dávala. No, tak jsem ti ho dál. Ty jsi nemohla chodit samozřejmě za po čtyřech. Tak jsi to asi nechala. Já to smrdím, musím vonět. Tekutý mýdlo krásný, my nepoužijeme prostě tekuté mýdlo. Taký záchod, je tím škoda na nabrání vody, já si teda naberu. Ty máš dost, ne? Já nevím, kolik jich tady. Tak se bych spočítat, kolik máš petek. Já se dobře, jestli tam je, to vypadá. Tady zlem. Jestli budeš mít tři, tak ti stačí, jestli budeš mít dvě, tak ti... Já mi to dáme už. Ty už to dáme. Tak. Musíme se mít záchodost nějaký. Aby jsme šli úplně přes 8 let. Si... není tam záchodost. Žádný. To je takový jenom jen. Záchod tam není, Jituško. Musíme dál. Záchod tam není. Není tam, jakože záchod pro veřejnost. To je divný, ale není. Nebo je zamčený, on ještě ukázal, že ne. Takže jestli se vážně chce vyčurat a my jdeme na chvilku opening. Tady před náma ne, někdo. Tady je.
Kosovo. Silnice 8, Strada provinciale variante Berentana. Je? Jezero to, to je. Je to je nějaký, a to je obrovský jezero. No to je tak, co byli ty Marty? No. Je to nějaký obrovský jezero. Ty jo. Pokračuj 9 desetin kilometrů. Itálie se probouzí lidé. Máme dlouhou cestu. Kdy dojedeme? Jestli ráno, nebo až do kdy. Ale základ je tuško dojet. To jo, ale teď kam dojet? Do Marty jsme dojeli. Vem si, že... co by ti řekla Čáču, kdyby řekla, tatínek už nepřijede. Co by ti řekla, viď? Ale jen Marta. Ale ne Marta, my jdeme Viterbo. Viterbo! Jo, že jezero budeme pouštět, už je po levé straně jezero. Viterbo, hájíčku. Jo, že je okres. To je okres Viterbo. A ty dole, kdyby jsme cvakli, tak jsme Marta hnedka. Dole je Marta. A tady je to obrovský jezero, no. Obrovský, no. Mohli jsme se taky podívat, ale ten Východos. To jsem hodil oko. K jezeru, tyjo. Jak to tam vypadá. Tak základ je moře, ne? Moře máme. A my jdeme Open. Halo, dobrý. A kam? Tak, a ty tam myslíš, tyšky, protože hladíš. Ty sráděl, ty šel do moře ani, jenom po kolena. Jo, jsem lutal hlava. Ale my jsme se domluvali. Po kolena ve vodě. My jsme se domluvali s hladíčkem, že vlastně další moře už dáš po krk. Ne, popás. Až další moře si zaplave. A jestli tam bude taková hloubka, tak se vládí, že mám se sebou hodně musí moří. No, hodně furt pokotníky jenom. Než to cvakne, než to cvakne v kompletu, ještě hodně moří. Musí dát vládičku, víš. To jsou ty stromy, hele. Ty ostříhaný dokola, víš. To musí je ostříhaný, ani bože by to také vyrostlo. A samo se to také ostříhalo. A jak tam někdo vyleze, víš. To je taky kravina. A jak by tam vylez někdo? Ono takhle roste. To je takhle jako pěkně. Zkresleně v tom. Jo. Ale my jsme jeli přes den, tak to bylo fakt jeden jako druhej. Těch tam bylo plno, celá řada. A oni rostou takhle stejný. Stejně ti to vyroste. A tak co tam stáli teda? A taky stáli, ale byli tam na dvě věci. Určitě neleželi, tak stáli. Jo, jasný. No, bylo brzo na ně. Jo, ne brzo, ale kde jsou? Ještě, když zastavím, tak já se ještě nebudu podívat z blízka. To snad není možný, že se jako existuje samovirust. To je nesmysl. Možná se stříhaný. A to poleze? Je zábe. Já nejdu tam poleze, já už tak ale oni jsou pěkně ze stříhaný. Ale jak tam polezeš? Jak? Já nevím. No? Proto lidi napište do komentu. A jdem doleva. Pim. Ale teď, Duško, pro tebe mám... Pomohala. No, asi nepomohu. A teď mám pro tebe základní dotaz. Víš, co se stalo za kejkli s autem na pláži? Táhli jste ho tam přes pláž někým, s nějakýma chlapama. No, se to nevím, co se stalo, ale... Já jsem se chtěl vyfotit pro Chaos Lineu, říkám, mám fotku krásnou, víš, mám to ty hrdce výsádky. Víš, tam tlačili, to víš? Jo. A mě napadlo, že vlastně si mám fotku úplně až u moře. Už jsem zapomněl, že moje auto nejezdí po písku, nebo to písku zabořuje se to. To já vím, že jste to já si pamatuju. Ale jak víš co, jak ti to může napadnout? Já teď na to teď koukám zpětně, hladičku, jak to bylo napadnout, taková pičovina. No ty, ty vole. Jakože když můžeš se vyfotit, vole, u moře, když pak právě nevyjedeš. To pak, kdyby byla silnice dobrý, ještě po písku, to jasně, že to zahrabe. Ale to silnice právě nebyla. Jsme přijeli po silnice. No pláž, právě. No jo, ale až na písek. No, ale když jsem ty... Vodě skoro dojel a pak už to nešlo, jako skoro tam jsem dojel. Jo, no, ale když to pak nešlo. To je záhada. Vy napište další záhadu, jak je to možné, že nešlo jít po písku. Záhada hlavu. Že nás tak svítíš, jo. Haleluja, jsem váš pán, jsem váš táta, všichni z vás splodil, milí lidé. Všichni jste zešli. Všechny koupím. Teď já si koupím jako limonezeček. Takhle prosičko, jsem nechal dvojku v neděli. Asi můžete typovat ji a jako asi ji
víte, kolik je včera. Už to tam nějaké svítí, to chce, aby bylo fakt jakoby Ježíš. To možná jde pomalu. A tady je 60, tak ne, neblázní. Takže já se postavím, že mě hicák, a když mě hicák, tak usínám, takže já se odstrojím a nebude mě hicák. Tužko, viď? Nicméně, ještě zvažujeme s Jituškou, jestli mi tam možná zbylo tak decička rumu, jestli se protože nevrátíme, Jituško. To nejsme tak daleko. Já nevím, já nemám pojítky. Asi 600 km. Jistě, ano, vrátíme se proto ještě, Jituško. Já nevím, kde jsme, vůbec nemám pojítky. Jsme kousek od vode. Jo, tak skučíme tam oko. Co by tam bylo ještě decička, ale? Ten Michal, co by tam ještě bylo deci? Co ty víš? A myslím, že to jde vychlastá, tento deci, ale se vzniknou, nejde co ať. Jo, jestli to tam zůstalo, jo, to deci. No to dojedem, ne, Láďo? Jsem to vymyslel, si myslel, parkuji, ty vole. Jedem. Ne, já jsem prostě jdeme tam. Ne, já jsem si myslel, přičo jenom, otočím se tady na kramfleku a jedeme zpátky. Jo, potuješ? A mně se tam připadal postel, jenomže já jsem tam přišel, to byla závora, což jakoby nebyl problém, to se dalo odstranit. Ale on tam už chlap zaparkoval traktor, ne? A já si říkám, hele, přijde ráno, uvidí nás tam třeba chrápat. Tak to si nepamatuju. Zavolá karabiniéry, nebo co bude dělat? Se bude se vzbudit a běžte do hajzlu? A tohle si pamatuju, jsme tam byli podívat. A budu si třeba prát? Podívat, no. Ne? To takže si to nepamatuju, tam byl chlap s traktorem teda to. Traktor Zetor byl orat brambor. No, ale to si nepamatuju. Děkujeme. A jsem krásně vystajlovaný. Právě i v této krásné Felici i, kdy mě napadlo se vyfotit, co snad není možný, to snad ale není možný. Ale, východost. A tam jsou ty stromy. Tam jsou ty stromy, Ládičku. Ono to fakt samo roste. Jituško, to samo roste takhle do kulata. Vidíš to před sebou, že jo? To roste samo, Ládičku. Lidička roste taky do kulata. Taky do kulata. A čučovata taky. Tak, sledujte to, lidé. Východost a my jedeme směr krásným zítřkům. Můžeme ještě říct, Ládičku. Můžete zopakovat to, co si teď řekl? Kdo to je, tak očanda, jak jsme tam včera byli? No jasný, ale tak když si pamatuju jako malinkou, tak ona mě taky nemůže znát. Tak už ti teď došlo, že to je tvoje neteř? Už ti došlo? No, samozřejmě, že je. Tak to prostě ti došlo. Tak když to je sestry dcera, tak asi jo. Ale ty jsi tvrdil právě, že to tvrdil? Tvrdil, že to není. Kdo jí to udělal? Protože jsem ji viděl jako malou. Ale Láničko, o tom se včera bavili hodinu, jsem ti říkal, když jsi viděl malinkou, jasně, a choval si náruči, a vidíš ti za ním, kolik jí mohlo být, se mohlo být 20, já nevím. Tak ji nepoznáš, ne? Láničku, pojď tě ťuknout. Kdyby se i tu zmenšil, ale ťukni mě také, ťukni mě, pojď tě ťuknout. Konečně jsme se dohodli. Haleluja. Vyjá ráda. Vyjá ráda. Vyjá, vyjá, vyjá. Haleluja, chvote Boha. Ale Čula taky nebude to 20 to vypadat jako teď, že jo? Myslíš, že bude jiná? Určitě. Ale? Hlavně bude veliká. Myslíš, že bude veliká? Tak. Co ale můžu říct, neuvěřitelně vole, ocenit, že Ládiček si pamatoval úplně přesně adresu. Protože ten chlapák, my jsme byli, ty jsi chrápala v tom kadeřnictví a ty si řekl jméno toho chlapa. Ale jestli já si pamatuju, s tím chlapem jste mluvili tam na té zahradě, to si dávím, no. Tak se možná vychlupl na chvíli, ale... Poslouchej, my jsme vlastně... Neměl anglicky, že jo, no. On nás navet, volali, že půjdeme prostě do toho kadeřnictví nebo do toho barbu. A on tam ještě ten chlap za nás přišel. Já vím, to si taky pamatuju. Jo. Já si pamatuju. Přišel, ano, ano. Mě pak napadlo, jakoby použít překladač, je česko-italský. Nicméně Ládiček, on pak vyšel ven a on, Ládiček mu řekl jméno toho chlapa, jak hledáme, toho, jak se jmenuje ten... Abeto Čepanári. Tohle to řekl a on má jo. A ukázal jsem mu adresu, on řekl jo, teď rovně a doprava. Takže ty si pamatuješ jméno, adresu, všechno si věděl, všechny indicie si věděl. Tak když to je, ty vole, manča moje sestry. Já vím, ale že já ten jsem přesně věděl, jo. Kdyby se, Láničku, když jsme přijeli do Marty a měli indicí, a jdem tam pekárnu, tak jsme prděli. Ale takhle si věděl adresu. Přesně. Neprděl. Jo. Takže opravdu, jakože to čumím, klobouk dolů. To jsem měl sobě jenom 6 litrů vína. Jenom.
Víte, co jsme chtěli? Já jsi sadal sedmej teda, to už bych zase jdeme na to je kopec. Víte, ale lidi, co jsme neudělali? My jsme v Itálii nefárali. My jsme normálně... Ne, ať já mě včera umořil, to je pro mě na polovině. Jo, jezero. Já to chci natočit. Vadičku, nevadí, jo, já to natočím. Co tady je? Jezero. Není to Vajnos. Můžu natočit Láčku, nebo dělat dít? Vždycky se to říká Láčou. Hele, ty jo, tak u něj jako hodí taky nějaký kempingos, ale už prostě pojedeme. Tak samozřejmě moře je moře, ale tohle to kámo, to je obrovský. To je prostě obrovský. Mega obrovský, vole. Pojďte, buďte, hrozně úzký silnice. Je to obrovský, Jitučko. Vidíš to dáme vpravo, je to vidět? To je obrovský, Ládičku. Ano, velký jezero. To je Loch Ness. Loch Ness. To tady jsou tak malý, jo, malé silnice, že můžeš prakticky jen utevřít dveře. A ještě vlastně tady je takový provoz, když před tebou jede toto, tak jsi prostě v prdeli, vole. Loch Nesska přišera. No, počkej, hele, já už jedu. Zamluvuj ten autobus. Pardonos! No. Jak se řekne pardonos? Nevím. Italsky. Ale pardon. Jo? Ale počkej, Ládiček trošku tam mluvil jako to? Italsky? Je to šel asi z toho? Včera říkal, že neumí. No, hovno. Tyjo, aktualizoval se mě zase ten aplikace. Jede to? Aplikace. Ano, aplikace. No tak, nicméně, co jsme to říkali, je prostě Ládiček být italský, tak. Doufám, že to bude ještě fungovat, ještě telefon mě nešel. Jak teda mám ještě tu tvojí powerbanku, tu světelnou a ještě mám u další 33%, takže natočíme, doufám, že i Big Bear. Když je nějaký procent na Big Bear, tak to tam bude vypadat, než přijedeme. Takže nevím ani, kdy přijedeme, Jitušku, víš? Jo, za tou agrobanku, jo. No, to je vpravo, to je taky krásný. Tam doleva. Tam to je taky krásný. Je. Nádhera. Takže můžeme říct Itálie, teda Ládičku, zaslat na pěkný výlet. Víte, Jitušku? Děkujeme, Raskanou. Víte, co nám mají lidé je? Je to jezero. Jitušku, já myslím, že to je mlha. Vidíš, já jsem oficiálně retardovaný. Dá se to nějak léčit. A myslím, že to je mlha, Jitušku, já říkám, že to je jezero. Jitušku, jak se dá léčit moje dementní retardace? Dá se nějak léčit? Já nevím. Když rozeznáš potom jezero od potoka, no, to jsem to nerozeznal. Teď jsem to nerozeznal. Teď jsem si myslím, že Plhá se hlásí. Ano, byl tam. A nebo to Plhá? Jasný. Plhá se hlásí. John Cameron. Yes. Zahněte vpravo. Hele, my jedeme. Máme i tušku minul. Já si myslím, že zapomněl brýle moje, psychologické, na pláži. Brýle? Ale já jsme toho zapomněli hodně. To jsem měl ty jako z toho, víš, z Egypta, ale už mám to jako... Já je mám rozšláplý, ale já jich mám víc. Hello, jste připoutání. Vítá vás kurýr. A teď vás přepravím až do západního Německa. A co se dělá? Otočil kvůli tomu baráku. Chci vám ukázat, že v Itálii je prostě plno opuštěných baráků. A tady ten asi je opuštěný, Ládičku. Pokračujte. Je opuštěný? Je to vymouchaný všechno. Jo? Hele, tam vidím oko, jo? To je zamčený. No, ale podívej se, jakože jen ti ukážu. Je opravdu tady, vole, je plno opuštěných baráků. Názira. Jakože mega opuštěných baráků. Jo, a tam někdo samozřejmě vlez. Tam jsou okna. Otevřený. A takový baráku prostě tady je hodně. Nebo co jsem jel a viděl jsem, tak jsem viděl jako baráky. Takže vidíš to? Vzadu další. A to je nějaký takový přístřeš, nebo menší. Zase teda bude zamčený, jo, ale opuštěný. Jako na přechrápání třeba. A po
už to jako je takhle upuštěný ty baráky. Tam jsou dveře otevřený, ládičku. Tam jsou otevřený dveře. Kdyby tam hodil jenom oko. No jo, a kdyby tam nebylo, tak by tam hodil oko. Co tam je? Možná, že se budu podívat. Co? Jsou takový picháče, víš, blbý. Tam to je zarostlý, všude zarostlý. Já bych tam třeba hodil oko, víš, ale... Kdyby tady bylo třeba nějaká v plotě jamka. No to je celý jako okolo ten plot. To lidi fakt tam stojí jakože... Proč jako? Proč to jako opuštění ty baráky? No tam se dostaneš teďko. Tady bych se... Nebudu proplejtat pravinou, jo? No to je obrovský a zarostlý dokola. Tak je tam jeden strom, vidíš to? Ale já selfie teď, že jsem mám trošku rozechvělý obraz. No nic, bude třeba nějaký barák osobně přístupný, jak tam třeba hodíme oko, že jo? Tak to nesel poležit. Co tam ale je, víč? Nejsilný. Záděl do hodí, že jdeme na nádraží na Majdi. Jo? Tady, no. Ne, když mě tady moc tam je. Jsem hodil oko, víš, ale... A teď to nádraží ještě my jsme museli najít, ale... Hodíme oko do jiných, když tak. No, já jsem tady opuštěný, že jo, tam akorát. A už tam, no. Tam samozřejmě někdo takhle přeleze pod a i tam, že jo, co? Tady ty dveře jsou, přelezeš, vole, jako jde hned. A hned tam budou karabiněry. No, já jsem tam dělali. Myslím, že má kamery, ty vole, ten je člověk. No, no, když bude něco zajímavého, pootevřenýho, tak se může třeba vidět okolo. Tak já se to se jde otočit, ale nám to nevadí. Jistučka máš jde lečo a my jdeme dál. Nestih, jeden barák opuštěný, tam je ten taky opuštěný. Jsem to nestihl, ale tady poprvé jste byly dva a takový sídla. A jedno tam prostě stačilo tu bránku přelíst, nebo ten provaz. Vychodil oko, víte jo. No, tady se taky nedá ani otočit. Tady, jo. Co tady? Se jdeme podívat, jo? Aspoň do toho. Ty si hodně chrupé, si Duško. A kam si jdeš podívat? Co? No do baráku. Jen tak protože musím se zajímat. Už jsou okolí otevřený úplně, jestli tam vůbec něco je. Nebo to je také už jakoby přemístěno. U nás by to bylo přemístěný, ne? Ten barák byl vykryzený. Vykradený teda. Co? No hele, tak když to dáš takhle. A jako když jsme tady, ale kdy jindy se dostaneme do Itálie zase. A teď tady po levé straně a tam bylo ještě jedno sídlo. Tady jsou jako tamhle vzadu. Tamhle to je vlevo, tamhle další. Ještě tam jenom zastavím. Ale jakože normální barák. Jako to samý jako tam ten. A to je divný, ne? Počkej, tady to asi není opuštěný, ne? Jaký statek? To zase není právě opuštěný, ne? Tamhle jsem viděl nahoře. Počkej, já se jdu podívat. A tamhle vpravo je další barák. Když už spí. Ty se... Ty spínkej, hajínky. Mám takový výklad stále, hodně. Jo, já mám tady brýle! Já mám tady brýle, hádičku. Ale našel. Brýle jsou dobrý, tak si dej. Abys viděl na to, že to je statek a asi tam budou lidi. Myslíš, že tady budou? Ne. A tady mě italský kafe za 150 korun. Počkej mi, musím to potočit. No tak tam je to vpravo bylo 100% opuštěný, kámo. Tam je to vpravo 100%. A tam je to nahoře taky, že jo. A tohle teda nevím. Houby. Věček, řípeček. Nejpadá to, že by tady úplně někdo každý den, ne? Co tam je auto? A tam to nahoře, to vidíš, to je ruina.
otevřený. Tady nechodí do... Kdo nechodí, ne. Vidím. Opuštěný, akorát, že to je zamčený, ale je to opuštěný normálně. To není to zamčený. No jasný. Vidíš to? Těch baráků, co tady je opuštěný, chámo. Tady jsme tady, jestli podíváme, ne? No jasně, ty vole. A klasicky taky prázdno. Jako in Czech Republic to bylo. A teď si myslím, že normálně, kámo, tady zastavíš a můžeš tady chrápat. No, tak to můžeš chrápat i venku, že jo, ale... Je, viď? Tento navře taky. Takže předpokládám, který jsou zamčený, jak třeba v nich něco ještě může být, já nevím. Vypadně mě to zajímá, když napište do komentářů. Už tady v Itálii je tolik opuštěných baráků. Z jakého důvodu? Mám nějakou proskoumávačku, ne? Tak co, už jdeme už zpátky. Já jsem si dneska ještě budeme moře, ale... Herci už to stačilo. Myslím si, že úplně to může. A to je prostě prázdný. To je jako velký barákos. Velký. Nic. Dobrý den, prosím vás. Prosím vás, vy jste si nevyvětrali. Tak, tomu stačí? Ano, děkujeme. Děkujeme, šašulka moje. Se těším na holku. Hlavně vidí na velkou. To není vlastně šašulka, to je Anži. To mám žádný úradost. Zde třeba snílá prkénko. My jsme úplně na pohodičku, že jo. Úplně na ústres. Ne, jak si jsem se sem dřel, tyjo. Už jsem už byl v těch Alpách úplně na hadros. A tady je prd. No, vidíte to, vole? 108. A to mělo 100. Kolik je hladíček číslo? 18. Já to vypnu. Bleskost. No nic. A už se půjde nahoru, tam je úplně asi kulový, ne? Ale v tom. Ale bude úplně kulový. Vidím, jestli zarostlý úplně. Spí a spí a spí. Chápeš to? Naše jituška. Spí a spí a spí. A všude lečo má. Spí a spí a spí. A snad si vyměnila kalhotky. Jelikož včera byli trošičku psychodané, ty vole. Já se ještě zeptám Jitušky, jestli by tě nedala. Otevřený, opuštěný. Jo? Jo, jo. A jdem činu? Jasně. Tak, my se jak otočíme a jdeme open. A ty se jdu také. A ještě jednou se natočíme zpětnou cestou stromořadí, které je opravdu stejné. Je to takový speciální zahradník, který to vlastně udržuje. Má žebřík, takový výsuvnej. A on to doma takový pokrajuje. Má takový stepeček speciální, víš. Nedělá stojí tuško. Sám je vepředu, tam je další jezero. To je to furt, to je to jezero. To má kiláku, to je zero. To už je ale mlha, Jituško, ne? Pravý mlha, nebo to je zero? Nevím, já tam nevidím pořádně. A teď? Co to je? To je zero? A bude to je voda. Že jo? 99%. A tam je další barák opuštěný. Hele, tam je vpravo. To nevidíte teda lidé, ale vpravo takhle. To můžeme nastěhovat. Tam nemůžeme tady vidět. Další opuštěný, víš ho tam? Tam je vpravo. Třeba není opuštěný. Moc vidíš, ne, Bukenice. No, Ježko, opuštěný, když mají nahoře, samozřejmě. Byl jsi tady jít? Víš ty? A datový internet.
tak jdeme úplně. Ještě toto. Ty stromy jednou. To je vlastně poslední, co ti ukazuju. Nějak jsem takhle hojně ještě to neviděl. Hojně. Hojném počtu. Vyzeruj tyško. Nebo to je mlha? Teď už to je mlha, podle mě. Tam dál je mlha asi. A pro jezero. Je vlastně je mlha i jezero. Dá se to říct? Takový je double. To musí ještě ukázat lidé, ale... No nic jde úplně. Myslíme, protože vlastně na pláži Jituška zapomněla ponožky od domči, že by se tam ještě hodili okolo, nejde daleko. A byly jako, čistý? No, dva dny jsem je měl na sobě. A on by tě psychodan přepral. A teď vám něco ukážu, lidé. Je to teda Jituško mlha nebo voda? Co to je? Sleduj to. Sleduj to, to už jsem natáčel, že jo. To je obrovská mlha, vypadá to krásně, lidé. Co? Co to je? Jo, nevím, ale podívej se, kámo, to prostě to jsou zážitkosti. Hele, já se vyfotit a to je opening. A když není, a když není káves, tak si dáš, co Jituško? Já jsem dal káves, student káves. Tak si dáš Agres, hele. Dáš si Agres z Nutrition Shopu, do toho si dáš kreatin, do shakeru a hned jedeš jako Aladin. Pobíme chleba, ale tak kdo je starý ten? Spravuju žaludek. A když máš úplně všude to vykydaný, je vylitý. Já vím, ale no? Tak já to mám právě to, co mám v tom sáči. Jo. Ale není tak... kam to dát, no. Jo, ale máš ty zpětek tam moc? Já ti pak spočítám, když máš zpětek, klasicky. Je to tež na klíně, jo? Nebo to vyhoď? Nebudu to, na co bych to vyhazoval? To máš všude to rozteklý, všude. Ale ten není protržený, ten sáček. Tak to držel v ruce, kam to dáš? Ty teďka nebudeš dávat. No, držím to v ruce, no. Raz, dva, tři, raz, dva, tři, dadej, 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 dá. Šášouka, šášouka, šášouka. Tak, no jo, to nevadí, že to máš všude pokydaný. To jsou malé věci. Ale to je káčku. No, je sáčku. To jedno, tak tady budeme mít ještě další ingredienci lečovou, ale to je jedno. Nějaký vajnosy, vody, v canky, blitiny tady máme, už tady máme zase skoro všechno. My tady ještě nemáme kakína. To mě ne, teda. To potřebuje nikdy. Kdo se první posere, lidé, ten dostane dárek. Jo, dvalitě vína. Ten dostane ruma, lidé, takže máme challenge. Kdo se první posere, dostane ruma. A to jsem vydal se. Musím natočit. Takže paní Laličku, kdybys měl možnost, letět na nějakým kánětem. Letěl bys? No, letěl bych i bez káněte, ale nevím kam. No, ale byla možnost třeba. To jistě. Ale letěl bys jako třeba, jo? Kdyby, jo? Do plavby na lajk. Jituška, bohužel se bude letat velká káněte. Teď jsem tady ty dva, kdybych vzal nikam. Já ti ještě jednou prostě musím natočit, kámo. Jako, když jsme byli ještě víc nahoře, to by bylo ještě lepší, ale to ti prostě musím, kurva, natočit. To je nádhera, ne? Já jsem se vyfotil u toho, vyfotit, no asi ne. Tady, že bych je vyfotil. Ty vole. Co bych jim slíbil, že bych je vyfotil. Ale co bude vidět, když je vyfotím? Bude to vidět? Tady bych je celý fotil v tom. Jo. Já jsem vole ukecám vyfotit. Kámo. Já tam jsem držet taky vole trošku lidsky. Ten telefon. Vole. Všel takhle do začátku. My jsme takhle jeli zhora, že jo? Sleduj to, ty vole. To je prostě, co to je za mlhos? To vypadá obrovský jako jezero, že jo? Kámo, to je v topu. To je absolutním topu. Ale já jdu ukecat, jo? A jdu ukecat, kámo. Pak už mám dost baterie, že mám ještě 35% 20 a ještě tu od Jitušky.
Nějaké popojedu, aby to nedaleko. A tady ukecat. Tak lidi, mám pro vás takovou nabídku. Nabídku, která se jmenuje... Chtěl bych dal nabídku. Nabídku vám dám. Která se jmenuje... Jak přijedeme, dostanete ještě každej cigarety aspoň do baráčku. Celý, nerozdělaný. No. Ale není to zadarmo. Takže kolik teda? Musíme se Láďo postarat. Tamhle, tady. Tamhle, jak je to tady, že byste si mi tam vyfotili? Já bych asi fotil. No, já to, fakt? Moment, tak já to dojím. Jo, okej. Okay. Jo, dokončím. Okej. Okay. Hele, to bude taková fotka, vole. A je pak dám si ho třeba na Facebook, aby prostě lidi viděli takhle krásu. Já bych si docela mohl jističku, kdybych se chtěl se i vytisknout, tu fotku. Jo, a dám ti, kdybys chtěl fotku od moře. Chtěl bys vytisknout do baráčku? Od moře fotku, kdybys tam měla? Uvidíme. Ale víme o tom, že taková možná bys tady byla. Ty máš Facebook, nemáš, viď? Že my tady máme ještě to, my tady máme ještě euráky. Tady ještě máme euráky nějaký. Já vím, já jsem domů. Víš od nich? No. To je vlastně ještě od. Patrik nám dával 500, že jo? Vy jste tam dával, jak jsme odjížděli, tady ležejí. Tam ležejí jsem, to jsem no, já vím. Patrik tam dával 500, Psychodan dával stovku, Robin Herák tam mi dal ještě 200 u nás. A ještě tam myslím byla stovka, ne, jsem rozměnil, za to jsem dal rozměnil, to už tam nejsou peníze. Tady to jsi někde vyměňoval, tohle. Někde to byl vyměňovat. Vy jste už se nahoře řípů to vyměňovat, no, u toho řípana. 30 euro nebo kolik. No a to bylo právě, přemýšlím, od koho to je od fanoušku ještě. On ti dával ten... 500 stovku, Patrik. Patrik, jak jel s náma. 200 no. Vím, že mi dal. Psychora mi dal stovku, 200 mi dal. Robin Herák, a ještě musím, podle mě byla stovka. Nevím, kdo by to dal ještě. Ulívková, myslím, Monča. A tady to jsi vyměňoval někde. Toto jo. No tak na benzín dobrý, ne? Jo, já si myslím, že můžu zaplatit Benoš, viď? Koupím si třeba z toho chleba? Chleba si to můžem koupit? Chleba každopádně, protože tady je jeden kraj. Ale mohl bych to, no. Chleba. Koupím nějaký chlebos, to je jedno, jestli to koupíme tady, nebo v Rakousku, že se všude platí eurama, i u nás, je to jedno. Jestli žádný není, tak tady už taky není. Jdeme fotos, a ty to je opening. Jdeme fotos, pojďte si udělat fotos. Dva krajičky máme. Jo, já ti koupím. Tak, fotos. Fotos, aspoň si taky to, viď? Oddekuješ, ty jsi zadekovaná jak v dekádě. Nemáš dekádu? Ty to musíme udělat, lidé. Máš milion vizitek. Bez lásky nejde žít. To oni jste viděli ten song od Psychodana. Psychodan je velice talentovaný na zpěv. Velice talentovaný muž na zpěv. Pěvotechnokokový techno zpěv. Jo, všechno zpěv. A ještě jsem normální musí. Jsi dobrý, čistý? Jo, jasný, jsou suchény, jsou pojďte odvají dosu? No, jsou. Jsou dobré, jo? Tam nějaký frekost nevadí. Tak máš po celou taky koukám nějaké... Počkej. Kelímky tady máme. Paštíku to může vyhodit tady rovnou. Hele, když to uděláme ládičku, uděláme průzkum trhu, který se jmenuje vyhodíme, hele, tady máš další vajnosáky. Vyhodíme, co tady je snědeno. Protože, Ládičku, ono to vypadá jako odpaďák, tohle. Ale je to auto, víš? Já vím, Aleši, ale ti říkáš, jak aspoň ti vole, když to měli pítel, nebo něco, abych si to tam hádal. Tak stačí říct a nemusíš zvlázet po zemi. Počkej, Ládičku, máš tady zbytečně moc vajnosu pod nohama. Hele, máš tady cigarety, vajíme to, vysereme, vyhodíme další. Tyjo, hele, co jsi tam měl? To je víc, schrmačičo. Nádhera. Dobrá, šměně, fotos. A ty se hodují openos? Open. Fotos, tady nás fotograf vyfotil, perfektní fotograf nás vyfotil. Pojď, jdeme, si když to chvíli do práci. Jo, tady dáme to, do koše všechno, do koše. To si je káves. Tady koš, pro boha někde. Kde si dáme koš? Buď, snaž se, jakoby jeden jako člověk, myslím, že tam jeden člověk, člověk se rozhlídne, já to tam taky dám, všechno vyházej, člověk se rozhlídne a když vidí koš, tak ho tam dá, vidíš, co máš pod sebou, Jitučko, vidíš, co máš pod sebou, viděla, co máš pod sebou, ale vidíš, co máš, tam máš 10 petek, vidíš to, ne, ten chleba taky nemůžeme sedět,
Jo, Ladičku, vem to tam, prosím tě, koš. Dáme za tím fialovým je koš, jo? Dobrý, dobrý. Já se tím nedivím, takže spočítám, jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 různých petek máš vole pod hranátama. Dobrý, někde je voda. No tak kde není, proč to tam máš tady to všechno píču? To máš ještě víc, chodí na plavka, nebo mokrý máš něco? Tak to máš ještě víc. No teď jo, teď to, já to musím... Taštičky. Dát do... Tyvo, ty dáš si skladiště pod nohy. Bajno si vole rozpitý, no taková klasika. A pak se divíš, že máš vole místo pod nohy. Chleba, ty... Kafe, všechno máš prostě pod hnátama. Tam, ale tam to mám dát, tady není místo. No tak tam, na co potřebuješ mít vole 7-8 petek, na co, k čemu? Protože já si do toho chci nabrat vodu. K čemu to potřebuješ? Tady v tom je voda. Tam máš další petku vzadu. Ale v tom je voda. No tak to slejdu, jedný kurva vole, nemusíš mít 100 petek, když zastavíme. No. To taky vyhoď, všechno vyhoď. No všechno ne, já potřebuji. Já mám doma dceru, víš, já mám doma šášilku, doma 2 metry, taká malinká. Jejo. Čeká. On mi říká, I love you, tatínku, moc. No, raz, dva, tři, čtyři, pět, tak my to dáme s tou jítiškou, dáme to? Jo, to doufám. Tak tady pojď, košíček, pojď, já tě budu navigovat. Tady, takhle když dokola za to fialový, no. Za ty stromečky tam, takový květinky, abys tam vyhodit. Jítiško, pojď, já ti pomůžu, to nebo to seš nejde záta. Tak já půjdu třeba pětkrát, až to projít. Tak běž pětkrát. Mám šášulku, mám šášulku. Mám šáčilku. Mám šáčilku. Mám šáčilku. Děkujeme. Perfektní, Duško. Cukala mě v palici CFK People své. Jsem již doma. No a ještě uvidíte závěrečný videosák, který bude poměrně dlouhý. Ta cesta bude dlouhá. Trnitá. No a uvidíte, řekl bych, koncert Jitušky, kdy mě z ní bude opravdu praskat v palici CFK. Haleluja, že již jsem at home. Užovka nachystaná, možná na další výpravu. A poslední výprava byla s Majsnerosem a Pacičkou k moři do Rumunska. Puste si závěrečný díl z Jebingos Comments. Každý naleje svoji pochutinku a připijem si na to, že se nám akce povedla a závěr bude, pokud se nám to povede, přípitek už u Majsnera pod mostem. Takže pováci, na most, ano, na ano. A na Československou socialistickou republiku. Na most. Máte? Ale my tady na most. Hlavně na most.